Pro žáky pátých tříd základních škol byla určena preventivní akce integrovaného záchranného systému s názvem IZS Tvůj ochránce. Na litoměřickém výstavišti se tedy školákům představily všechny složky integrovaného záchranného systému. Je tady připraveno 12 stanovišť pro ně, převážně stanoviště policie, jsou tady ale i hasiči, Český Červený kříž, městská policie, Tyflo servis, je tady pořádková policie, poříční policie, která děti seznamuje s funkcí tohoto oddělení, dále jsou tady pyrotechnici, kteří dětem přibližují, jak se mají chovat na místě nebezpečného nálezu, když naleznou nějakou munici, co mají udělat. Pak je tady městská nemocnice, která vlastně seznamuje děti s tím, když se jim něco stane, jak se mají chovat, seznámí se s tím prostředím sanitky, s nakládáním do sanitky a další. Je tady kriminalistický technik, který děti seznamuje se zajišťováním stop na místě činu, jakým způsobem se zajišťují stopy, mohou si to děti i vyzkoušet. Pak je tady pořádková policie, která dětem ukazuje pomůcky a doplňky své výbavy, kterou používá při různých akcích, při zásahu. A v 10 hodin mohly děti zhlédnout ukázku výcviku služebních psů, včetně zadržení nebezpečného pachatele. Dnešní den by měl přinést vlastně seznámení se složkami integrovaného záchranného systému a měli by si uvědomit, co pro jejich život vlastně ten IZS přináší. Své stanoviště měl na výstavišti také BESIP, který se tradičně orientoval na bezpečnost školáků v silničním provozu. Dětské dopravní hřiště tady v Litoměřicích si připravilo takovou jednoduchou jízdu zručnosti, to znamená, že děti po nějakým takovým jako ověření znalostí, co se týká třeba používání cyklistické přilby nebo správného vybavení kola, reflexního označení, tak potom mají možnost si projet jednoduchou jízdu zručnosti, vlastně zjistit, jak jsou na tom se svojí šikovností v ovládání kola.